Čau. Měl jsem potřebu trochu utrácet. Vezmeme to takhle, úplně od startu. Tady je moje oblíbená B22. Vevnitř High Bridge. K tomu tady mám posazený sud od Enequadro. Všechny tři věci, sud, High Bridge, B22, jsou Enequadro. Tím začínáme. Teď to bude pokračovat tím, že tenhle ten boxík otevřeme a vylovíme z toho něco, co je úplnou novinkou u Enequadro. Enequadro je v poslední době moje hodně oblíbená značka, mám od nich jeden mod a dva mody, jeden boromod, jeden normální mod a mám od nich tři borotanky. Dva borotanky a jeden borobrič. To nebolelo, to jenom hraju. Já musím kontrolovat čárový kódy a tyhle ty krávárny. Jo, proto to dělám takhle. Ať nad tím mám větší. To taky nebolelo. A ten zbytek, co je tady, je prej tajnej, more. Ten je tajnej, ten vám neukážu. No to smůlu. Dámy a pánové, trošku si na to uděláme světlo. Nord. Pojďme si semka hodit ten sudíček, ten sud. Nord. Líbí se mně, že pokročili s balením. Víc zdobený, víš? Pořád stejný styl, ale víc zdobený. Náhradní díly? Cením. Respekt. Ne, jdeme dál. Sériový číslo? To jsem si přesně myslel, že Nord bude hodně podobnej sudu. Akorát, že ve finále bude úplně jiný. Vzduchové vložky? Super. Opravdu hodně podobný styl. Hodně podobný styl sudu. Hodně podobný. Tady ty pasivky jsou větší. Jinak je to ten stejný styl. Co se mně líbí, je laserová gravírka na tom tanku, nebo na tom tanku, na tom bridži. Omlouvám se za zapráskaný nechty, to je Inghost, jo? Všude, prostě, jo, vidíte to, prostě zapráskaný ruce, Inghost. Toto vypadá mega. Velmi podobné. Bacha. Tvarovaná kotelnička, to znamená, že tohle, tenhle ten part se ještě bude rád koupit v několika provedeních. Rozumíme si, tak jak jsme zvyklí od Moky a podobně, tvarovaný kotelny. A vlastně i od Highbridge a vlastně i od sudu. To je pecka. To je super. Takže zjistíme, jaká je tam inovace, co je lepší, co je zajímavější. Přijde mi, že jsou líp udělaný kanálky. Sud strašně rád na první naplnění pustil likvid. Takzvaně se prostě počural. Tady si myslím, že to nebude tak horký s tím. Výměna vzduchu, víceméně stejná, takže taky cajk, ta půjde za chodu, to je pecka. A designově up. To se mně líbí. Ta kotelna je celkově menší, si myslím, ukaž se. Je kousíček nižší, je kousínek nižší. O půl milimetru je ta kotelna nižší. Zase zkusíme tam 3 mm build, 2,5 mm build a uvidíme, co nám tam bude chutnat nejvíc. Je tady ještě něco? Vzduchy. Bum, bum, bum. Pěkný. Líbí se mně, já tady vypíchnu ještě jednu věc. Líbí se mně, že to mají velký, čitelný a jsme ready na MTL-ko i na RDL-ko a podobně. 3,5. Jeden, já se snažím přijít nějak do lesku, do přiměřeného. 1,5, ano, a 1,2. Takže jsme tady ready na MTL a jsme tady ready na RDL-ko, potažmo nějaký takový jako decentní DL-ko.
A tady je 2,5 vzduch. To je 100% takový jako utažený RDL-ko, hodně utažený RDL-ko. Nebo fez otevřený MTL-ko. Líbí, designově líbí, jsem neskutečně zvědavý, až to vyzkoušíme. Yes! Heče, toto je fakt prostě skvělý. Čekal jsem, kdy co vyjde novýho od Enequadro, dočkal jsem se. Doufám, že budou i kotelničky, protože mě strašně vyhovovaly ty stupňovitý kotelny. Jo? Takže doufám, že co nevidět, k tomuhle přibude kotelna. No a teď se přehodíme. Sem si dám B22. A tady mám, dámy a pánové, zase sériový číslo B26. OK, úplně první, co si chtěl jsem jí teda v Military Green, Army Green, jo? Není, mám jí v Gunmetalu. Ta barva je skoro stejná. Líbí se mně, že držej styl, držej level. Že to není, je tam trošičku odskok v tónu, toto je víc do modra Gunmetal, toto je víc do šeda Gunmetal. Ale toto se mnou odchodilo už hrozně moc. V kapse, ale nepoškrábaný, nikde nevidíš žádnej průšvih. Jo? To sami očekávám od tohohle. A tady se mi teďka líbí obrovský jedna věc, ten neskutečně kompaktní. Takže 18650 versus nižší 21700. Oba dva palce nahoru, já to chci ASAP vyzkoušet. Tak, dáme tady několik testů naraz. První, pojďme s baterkou. Tady máme klasický závit. Neřeším, nehrotím. Mám nějak značený mínus? Nope. Takže si to bráško domyslí. Vždycky teoreticky mohl bych tohle brát za mínus. To je 18650. Já myslím, že to je 21700. Neměla to být 21700? Nebo se nám seprala po cestě? Já myslím, že to má být 21700. No nevadí, no dobře, OK, OK, v pohodě. Nevadí. Já myslím, že to má být normálně jako 21700. Nevadí, nebudu ukazovat protažený rypák, fakt jsem žil v tom, že to má být 21700. Velikosti jsem se nedivil. Jo, čet pozor. 21700 dostaneš i do takového módu. Což by jako, furt je tady rezerva, jo? Toto je 21700. Jsem si říkal, že by to bylo možný. Nevím, proč jsem si myslel, ale třeba bude i 21700 verze. Třeba bude. Já každopádně potřebuju teda 18650 článek. Já si myslím, že tam má jít ten článek takhle. Myslím si to. Nedám za to ruku do ohně. Zjistíme. To hned zjistíme. Je to správně. Je to správně a OK. Výhoda Enequadro módu je jedna veliká. Nemám nikde žádný pájení. Všecko mají na spojích, přitažený šroubkem a podobně. Sériový číslo. Enequadro logo. Tady jsme se domlouvali, že na tenhle ten chipset já udělám ikony, udělám na to češtinu, trošičku to pozměním. Mám tady možnost replay režimu a v nastavení vlastně mám celkem jako kde nic tu nic. Zhodíme si brightness a jsme tady v takovém tom stoku, jo? Uděláme tam nějakou tapetku na to, uděláme do toho češtinu, protože tady je aktuálně only English. Fajn. Jdeme tam dát boro tančík, ale první vyzkoušíme Enequadro, ode mě velký palec nahoru, drží se normovanýho boro nobu. Cením. Ještě tady 100%, toto je 100% stavitelný center pin. Úplně stejně, jako je u
tohodle Bčka má stavitelný center pin. Jo? Stopéro, to ani nemusím řešit, to vím. Láhop. Ha? Načteno. Jak se vám to líbí? Je to kompaktní? Je to, hele, užší než B22. Vystředíme se tak, pojď sem. Je to užší než B22. Je to každopádně trošičku vyšší, tlustější, OK. To je asi jasný. A takže nižší, užší, širší. Tady je tlačítko v trošku nezvyklé pozici, ale dobře jsem si zvykl na spínání takhle. Nemám s tím problém. Jak to budeme mít tady? Myslím si, že na tom budeme asi obdobně. Nebude s tím žádný extra problém. Je to příjemný, je to lehký. 13 vatíků. Přihodíme se nahoru, dáme se na 15 W, což mám nastavený tady, pro tenhle ten vape. Já jsem s tím absolutně za OK. Drží se to hrozně zvláštně, trošičku budeš mít strach, že to pustíš z ruky. OK, na fakírníček. A nebo takhle. No to bych řekl, že je nejvíc secure grip. A ještě jedna věc, taková jenom drobnost. Tady tenhle ten DLC Skynet se mě hádá s kdejakým módem. Tady na první dobrou. Spínáme, jedeme. Tady ten úchop, takhle, mě začíná fakt bavit. Je takový návykový, přesně usazený v ruce. Takový jako, toto mně přijde jako asi nejvíc intuitivní uchopení toho módu. Je takový dýmkařský styl to takhle schytit, víš, jako. Máš pocit, že fakt bafáš z nějaký faje nebo z něčeho. Tohle je styl flatnista, kdyby to někoho zajímalo. Ještě vymyslíme nějaký styl. Styl víkendový, tak jak je nedělní řidič, nedělní vaper. Si dáme styl mrkev. Dobře, nic, to bylo nevkusné, nevhodné, omlouvám se. Ne, vůbec. Takhle mě to asi sedí nejvíc do toho uchopu. I když zrovna tady to může vypadat, že si ucpávám vzduch. OK, OK, hele. Ještě vytáhnu znovu tu B22. Je to krok vpřed. Líbí se mě to. Je to krok vpřed. A líbí se mě, třeba tady ta B22 nemá ten ocelový pásek. Jo, je prostě taková víc holá, víc simple. Tady taky ten pásek není. Kde jsem ho měl předtím? Na čem já jsem ho měl? Tady cením, že je právě ten ocelový pásek v tom. Za šuplej. To se mně hrozně líbí. A on navíc není souměrný. Je to takový prohnutý pádlo. Ne, není. Je. Není. Je. Není. Není, ale působí tak, tyjo. Jsem si myslel, že to trošičku, ono to dost klame, tyjo. Působí to fakt, že je to prohnutý, že je to takový, víš, zabraný ve středu. A není. Líbí se mě to. Designově je to krok nahoru. Cením takový to zpevnění. My si to pak samozřejmě při recenzi i rozděláme, koukneme se tomu na střeva.
nastavíme si teda tu češtinu, ať to máme jako do všech ostatních zařízení, jako je VPN a tak dále. A usazení tanku taky cením, to se mi taky líbí. To je OK? To je prostě OK? Dejte mě do komentářů vědět, co si o tom myslíte vy. Já si každopádně říkám, hele, svět umí být ještě krásnej. Vydejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch, čekněte můj popisek na webu. Nenavádím vás k ničemu, nekuřte, nepijte alkohol, neberte drogy, nevapujte, prostě šetřete si zdraví. Hlavně nekuřte. A rozmazlujte se. To je všechno. Mějte se hezky. Čau, čau, čau. Teď tady s chatem vedeme hádku, jestli to je zabraný na střed, nebo není. Je to zabraný. Je to zabraný. Je to můj... Je to tam. Ono to hrozně klame. Že to zapuštěný a všecko. A když se na to díváš takhle, tady z takovýhohle úhlu, tak to nepůsobí zapuštěný, zabraný vůbec. Ale je to na středu zúžený, tyjo. To je jen taková jako drobnost, designová blbůstka, kterou cením. Protože to prostě piplačka se strojem a s nastavením CCčka navíc, jo. To je halda, tyjo. Okej.